Zdravím všechny, já jsem Sofie a dneska vás naučím můj nejvíc signature trik. Začneme v úplně normálním double or nothing. Jediné, co si dáme pozor, aby ten double byl přes celou ruku. Když jsme v tom double or nothing, tak potom dvakrát přejdeme do pravé strany. A teďka nastává ta nejtěžší část celého triku a to je podjet jojo zepředu a otočit celou ruku až do podobného mountu, kde jenom jojo přehodíme na přední provázek. Až dopadneme na ten provázek, tak pustíme všechno z pravé ruky a podsekneme si jojo provázkem pod tím, který nám jde od prstu a uděláme takovou otočku. Teď si urovnáme všechny provázky, které máme v rukou, aby se nám to líp drželo a tou pravou chytneme ten provázek, který tam už máme a přehodíme ho do takového sleku, který chytáme levou rukou. Teďka už nám stačí jenom přehodit to jojo na provázek, který máme hnedka nad ním. Potom dopadneme zepředu na provázek, který je opět nad ním. A poslední část, kterou uděláme, je, že jojo podsekneme do green triangle, který zezadu vyhazujeme. Hodně štěstí při učení tohohle triku. Nezapomeňte, že je to hlavně celý o trpělivosti a nenaučíte se to pravděpodobně hnedka za 5 minut. Vidíme se u dalšího tutoriálu. Zatím se mějte krásně a ahoj.